Vážení diváci, vzhledem k tomu, že volnou komediální trilogii Slunce, seno, jahody, Slunce, seno a pár facek a Slunce, seno, erotika zná téměř každý, myslím, že první část této trilogie, kterou jsme připravili pro další chvíle silvestrovského večera, není třeba dlouze představovat. K tomuto tvrzení mě opravňuje fakt, že bláznivá komedie Slunce, seno, jahody patřila spolu s volným pokračováním k nejúspěšnějším titulům 80. let. Takže si připomeňme alespoň fakta, jména tvůrců. Scénář Petr Markov, režie Zdeněk Troška, rok vzniku 1983 ve filmovém studiu Barrandov. Tak, a teď už se vydejme do rodné vsi režiséra Zdeňka Trošky do Hoštic a podívejme se, jaký děj tam zasadil. Film skončil, silvestrovská noc se nachyluje. Už jenom pár minut a bude tu půlnoc, bude tu nový rok. A my vám v těch několika minutách dopřejeme klid od našeho programu, abyste se mohli přichystat na půlnoční přípitek. Tak pozor, už jenom necelých 5 minut.
Dámy a pánové, vážení přátelé, ubíhají první sekundy nového roku a já jsem tu s přáním. Přeji vám jménem České televize, která je jenom o pár dnů starší než nový rok, aby se vám vyhýbaly pohromy přírodní i životní, aby se vám smůla nelepila na paty, aby na vás láska čekala, aby na vás štěstí se usmívalo za každým rohem, prostě aby se vám na světě líbilo. Tak připijme si na to. Chce-li se vám teď zpívat, a já doufám, že ano, tak můžete spolu s námi, protože na řadě jsou první písničky roku 1992. Vlasta Burian a Jaroslav Marvan v hlavních rolích, scénář z pera Václava Wassermana podle úspěšné divadelní hry, režisér Martin Frič a songy kocourkovských učitelů zajišťovali filmu Katakomby už před jeho uvedením v roce 1940 úspěch. Snad vás tato situační komedie o mazaném úředníčkovi a přednostovi úřadu potěží i na prahu roku 1992. Vedle hlavních protagonistů uvidíme Čeňka Šlégla, Teodora Pištěka, Adinu Mandlovou, Natašu Golovou, Antonína Novotného, Miloše Nedbala, Raula Schránila a další.